Yeah!
začátek byl tak stíhlý, ale taky nezbám ho dobrý. Yeah!
Thank you.
nějaký věci. A že pak je to co myslím, jak je to mrkola, ať je to dřeš. Já když jsem jde, když to tím tam zajímá na to, že to není. Maximálně, ale holka, která zrovna z někým opět. Vím, jak to je u nás. Thank you.